od prosince bude uvedena do předběžného užívání křižovatka ulic Brněnská a Olbrachtova. V tomtéž období bude v lokalitě obnovena autobusová doprava ve směru na Drásov. Ještě zhruba půl roku. Tak dlouho potrvá, než Brněnská ulice dostane kompletně novou tvář. Dle informací z radnice je momentálně kolaudace naplánována na konec května roku 2019 a následně by mělo dojít k obnovení provozu v plném rozsahu. V tuto chvíli je dokončována pokládka základních podkladových vrstev asfaltu s tím, že ta poslední podkladová vrstva by měla být položena někdy během toho následujícího týdne. Do konce tohoto roku ještě budou prováděny některé práce na výstavbě chodníků, cyklostezky a budou i prováděny některé nájezdy na některé pozemky. To je asi pro tento rok všechno a další úpravy a práce budou prováděny až někdy z jara roku 2019. Zákazová dopravní značka tak s výjimkou zmiňované křižovatky u bývalé pily zůstane v celé délce brněnské stále aktuální. Vjezd do lokality bude umožněn pouze majitelům nemovitostí. Tito také měli v pondělí 19. listopadu možnost se setkat se stavby vedoucím i zástupci města a zeptat se na vše, co je v souvislosti s rekonstrukcí zajímalo. Příležitosti využilo pouze několik Tišnováků. V podstatě šlo o jednotlivce. Dozvěděli se i to, že cyklostezka bude pouze na pravé straně ve směru z města a bude společná s chodníkem. Provoz na ní nebude nijak oddělen, pouze označen dopravními značkami tak, vzhledem ke střetům mezi chodci a cyklisty. A co se bude dělat na Brněnské v roce 2019? V roce 2019 bude dokončena druhá část chodníku, to znamená na druhé straně ulice podél rodinných domů. Budou dokončeny autobusové zastávky a zejména bude potom položen ten finální povrch, což bude protihlukový asfalt. Je to ta poslední vrstva, kterou už není možné pokládat v zimních měsících, ale ta technologie v podstatě je založena na tom, že musí být pokládána v teplotách vyšších než 10 stupňů. Dojde i k některým dalším úpravám v křižovatce ulic Dvořákova, Brněnská a U Humpolky. Aktuálně je záměr takový, že hlavní ulice zůstane zhora dolů, tedy z Dvořákovy ulice do ulice U Humpolky s tím, že odbočka do ulice Brněnské bude vedena jako vedlejší silnice. Přibudou semafory? Součástí teďka té rekonstrukce bude, že zde budou položeny chráničky tak, aby se do budoucna, pokud ten provoz bude větší, mohl upravit i ten provoz vlastně tady v tomhle kritickém místě semafory. Nicméně v první fázi, to znamená po dokončení rekonstrukce ulice Brněnská, se s tím nepočítá a dojde tam pouze k novému dopravnímu značení.